Je tady pan Odvárka. Je, tak to jsme z nejhoršího venku. Tady se podíváme na nějaký zprávy. V Brně zkoušel opilec bez řidičáku popojet se škodovkou, nedokázal to. To se stalo v poledne, on uvíznul s autem a způsobil zácpu a když k němu přišli, ať s tím popojede, tak se zjistilo, že je tak ožralý, že jezdit nemůže. Dneska máme hodně věcí z Brna, jak zjistíte za chvíli. Opilý muž v lese hodiny pomáhal pátracímu týmu, pak zjistil, že hledanou osobou je on. Takovej nadšenec, že jo? A teď začne to Brno, prosím vás. Přístřežky u brněnské zastávky Grohova jsou umístěny opačně, než je obvykle. Ta stanice tramvaje je za tou zastávkou. Tady to vidíte. Z druhé strany. To je jako kuriozní. Tramvaj má tadyhle jako zastávku, ale vy sedíte zády k tramvaji, asi aby vás nerušila. Ale ukázalo se, že to je v Brně nějaký nový trend. Asi přišel mladý architekt. Já mám Brno rád, ale tohle mě zaujalo. Že udělali takovýhle přístřešek přímo pod mostem. Tam bych zrovna neřekl, že je to tak pálivý. Tak. To by bylo všechno.